Dneska si spolu upečeme velmi oblíbené punčové řezy. Recept je z knihy Helenčino pečení sladká. A ještě než se pustíme do pečení, ráda bych poděkovala za všechnu podporu na herohero.co/helenčinopečení. Do mísy dáme vejce a cukr a vyšleháme do husté pěny. Přidáme olej a hladkou mouku a zlehka promícháme. Těsto rozetřeme na plech vyložený pečicím papírem. Ve středně vyhřáté troubě pečeme asi 10 minut. Takto upečeme 3 stejně velké piškoty. Svaříme vodu, cukr a citronovou šťávu. Odstavíme a necháme vychladnout. Pak přidáme rum a obarvíme gelovou potravinářskou barvou. Pro výraznější chuť můžeme do nálevu přidat ještě lžičku kyseliny citronové. Z vychladlého piškotu sundáme pečicí papír. Rozetřeme na něj polovinu marmelády. Druhý piškot rozkrojíme na 6 až 8 dílů. Každý z nich namočíme do připraveného obarveného nálevu a položíme na vrstvu marmelády. Pokud nám trocha nálevu zůstane, tak jej nalejeme na obarvený piškot. Třetí piškot potřeme zbývající marmeládou a položíme na obarvený piškot. Zatížíme asi na 2 hodiny. Poté připravíme polevu. Do mísy dáme prosetý cukr, šťávu z citronu, rum, olej a fondánovou polevu, kterou nejprve rozpustíme ve vodní lázni i s vodou. Šleháme asi 10 minut, dokud není poleva hladká. 3 až 4 lžíce hotové polevy odebereme a obarvíme. Dáme do sáčku s úzkou špičkou. Bílou polevu rozetřeme na povrch řezu. Obarvenou polevu podélně nastříkáme na bílou polevu. Pomocí vroubkované cukrářské karty, vidličky nebo párátka vytvoříme vzor. Po zaschnutí polevy krájíme.
Jak už jsem říkala na začátku, punčové řezy jsou velmi oblíbené, tak doufám, že vám budou chutnat. Další videorecepty najdete na Hero Hero. Vkládám tam videa jiná než na YouTube a kromě videí tam najdete také spoustu inspirativních receptů na sladké pečení. To je pro dnešek vše, těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.